Milí rodiče, já vás tady dneska vítám na malém koncertíku malých muzikantů. Dnes vám představí naši čtyři muzikanti, dva klavíristi, zpěvačka a taky gitarista. Tak, my vám dneska předvedeme, co jsme se naučili za dva měsíce hudebního studia. Nikdy ani tolik ne. A už se taky připravujeme na další koncert, to bude tentokrát opravdu vánoční, ten připravujeme na 17. prosince a ten bude v kavárně Mozart na Staroměstském náměstí od 5 hodin. Tak si určitě už poznamenejte do diáře, tam vystoupí víc dětí, protože dneska se nám nějaké dětičky omluvily, buď z důvodu nemoci nebo nějakých časových problémů. A tam si budete moct udělat krásnou vánoční besídku i dát si něco dobrýho, tak si takhle zpříjemnit. Tak a dneska nám první vystoupí Natálka, ale nebude zpívat, první bude básnička. Že jo, o Ačku, tak to, pojďte nám zatleskat. Četla, psala, až bude velká Alena, bude znát všechna písmena. Až bude velká paní, napíše dědovi psaní. Na to už to dneska neslyšeli naposledy, ale teďko zavolám Aji. Protože my jsme si pro vás připravili pohádkovou písničku o zlatovlásce. Tak, ručičku my se uvolníme. Thank you.
do kytary, zase klavír, tentokrát Matěj Holický. Připravili jsme si pro vás 4 písničky. Pec nám spadla, kočka leze díro, ovčáci čtveráci a podrubé zarubé. Tak se ukleníme. Thank you.
těšit asi za 20 dní na vánoční koncert. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Naschledanou.